Vítám vás tady všechny u dalšího pokračování ze hry Call of Juarez Gunslinger a dneska budeme lovit šedýho vlka. Ano, je to Chiracua Indian a my jsme tady v pěkné přírodě, takže se asi rovnou vrhneme na toho vlka. OK, půjdem tady po cestě, uvidíme, co se stane. Mně se to tady docela líbí, to prostředí. A chci říct, že dneska si dáme dvě mise, protože já jsem zjistil, že jsem tak v půlce hry teprve, tak to musím trochu zrychlit, protože už bych chtěl natáčet zase něco jiného a chci prvně tohle dokončit, abych neměl něco rozpracováno. Takže dneska dvě mise, takže video bude půlhodinový možná. Prostě bude delší než obvykle, jenom aby vás to nepřekvapilo. Tak, ale vlk. No vidíš. Kouká na nás, cikánek. OK, budou nás tady nahánět apačové. Akorát žádný nevidím. Haha, zastřelili jsme nějakýho ptáka. Ty jdeš taky, sakra. Sakra, ten mi uletěl. No nic. Tak jdeme tady přes most. Co? Kdo tady? Oni už jsou tu. Indiáníkové. Jenom ty dva? Ne, musíme udělat Matrix a trefit ho. OK, pohodka. Tak, ještě někdo? Nebo můžeme... Veselé a v klidu pokračovat. Hej, oni mají tomahavky, já chci taky tomahavka jít do nich mílí prostě, aby to bylo férový, ne? Trochu. Že já prostě jsem takovej ostrostřelec, vole, tak to nemá moc cenu prostě, to je jasný, že jsem dom, ne? Tak náboje. Shotguna nechci, laso. To by bylo docela dobrý, anebo sedlo. OK, to asi nechci bejt. Takže... Prasknem další dva indiány a jdeme dál. Ty vole, takovej mis. Takovej mis brutální. Hej, ten strom, jak je červený. Ty ve mě to dneska jde. Tam padají samý hlavy, čum. Samý hlavy prostě dneska, kámo. Další. Další. Jo, nevidím. Nevidím další. Takže jdeme dál. Počkej, už asi oni vidí mě. Další hlava. Takže my musíme asi tady nahoru, chápu dobře. To jsme skoro chcípli, ty vole. Hej, ale tam se asi nedá jít, kámo. Jo, my musíme tady asi po té řece na druhou stranu. Nevím, jestli to... Je tady, ty vole. Jsem kokot, vole. Prdele. No, hošci. Ten je živej? Jak to? Teď jsem ho zabil? Nebo to byl jiný? Kde je? Tamhle, ještě nějaký? Ne. Easy business. Deep crevice that led to a deeper cave. Don't tell me you went in there. Yeah, but it's not out of bravery so much as pure angry cussedness. Jo, asi tady. Je to trochu. Search the caves for Great Wolf. Máme prohledat jeskyně, jestli tam není Great Wolf. To druhý nebyla hlava, co? Prosím. Tohle už byla, ale... Kámo, ať mi mě přišlo, že za mnou běží. Ty vole. Teď mi to teda než... O, tady něco padá.
Já nechci, aby na mě něco spadlo. Ah, čau. I had a stubborn streak a mile wide, and I wasn't about to back down. So it was like pitch black in there? Actually, it was pretty well lit. Kam šly ty střely? Prosím. Ale náboje. Co tady mají za zbraně? Ranger? Nechci. Já mám svoje zbraně a ty jsou nejlepší na světě, takže... Dík, nechci. Hej, já už jsem se ztratil a vůbec nekam mít, tady ne. Vím jedno, tam ne. Ksky. Tak, prosím. Už bych sem chtěl vidět toho vlka. No nevím, jestli ho chci vidět, možná to není úplně dobrý nápad. Cave was haunted with dead Indian ghosts. Oh, kurva. To be honest, I was more concerned with the live ones than the dead ones. Já nechci střílet s těma pistolema, mě se s ní nebaví. Já chci pušku, to je prostě nejlepší. Ty vole, teď to bude docela ostrý. Hohoho, to on nasprejoval jak s AKčkem v CSku, ty vole. No tak hoši, ale ty hitboxy, kurva. Easy business. Můžu dělat jump shot. Jump shot, vole. To bylo krásný. Tak já jdu tady nahoru, abychom měli nějakou výhodu. Ještě tady je někde, ne? To se mi asi zdálo. Já jsem zkouřenej, ty vole, mi se furt zdá, že vidím Indiány. I came upon this flooded grotto, and that's when I saw him. Grey Wolf. He came to me unarmed and unafraid. His voice echoed in the shadows. And I sensed he meant me no harm. You carry great darkness in your heart, and if you do not release it, it will claim your soul. Teď mu řekne, chce šukat. The sound of his voice put some kind of ancient Indian spell on me. Teď bude prděl. Co? As his story unfolded in my mind. You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are. The soul would have no rain if the eye had no tears. He said I was a great warrior, a coyote man, unequaled by any other pale-faced warrior, or something like that. The snakes will bite shadows of your past until a venom poisons your heart and an echo of the song of the dead summons the spirits deep from within the mountains. I didn't quite get what he was saying, but there was definitely snakes. And indeed, his warriors surrounded me and attacked me like hungry wolverine. Tohle není hezký. They couldn't stop me though, and Grey Wolf wasn't in the mood for idle talk. Teď musíme mít zatraceně přesnou mušku, protože oni sem budou chodit pořád další. A to není vůbec dobrý. Tak, zatím to docela jde. To je jasný. Přesně takhle se to stalo, prostě vyjeli schody z vody. Schody z vody, hele, ono se to i rýmuje, proč to nemůžu vyjít? Search the caves for the Grey Wolf. OK, to už dělám asi tak 4 hodiny, ale... Když to dělám špatně... A najednou se zjevil východ. Yes! To get where I was going required several leaps of faith.
but no way in hell I will turn it back. Leaps of faith, jako to v Asasinech. Ale můžu ho zastřelit. Nemůžu. Do prdele. Já skočil do díry a přeskočil jsem to. A few details may be fuzzy, brother, but I am relating exactly what happened to me. Dobře, no, tak vlka asi jen tak nechytíme. Pravděpodobně. Dozens. Well, maybe not dozens, but there was a lot of. At least three or four. Well, more than that, little lady. Přesně. Ženská držkuje. Tam tam ani nebyla, jo, ten je mrtvej. Se vsadím, že nás vede do pasti. Vole, vlček. Kurva. Co on je tady? Já on vůbec neviděl přes to křoví blbý. No tak kámo, ty vole. Hele, my máme skill vlastně, já jsem na to úplně zapomněl, ono to předtím už pípalo a jsem na to zapomněl. Tohle vylepšíme třeba TP1. I had a steep climb up creek ahead of me and scrambled up those rocks like a mountain goat. Jo, to je asi blbec. To locate Grey Wolf and find out exactly what the hell he was trying to tell me. Vůbec to není, vypadá jako pas tohle. And wouldn't you know it? That crafty son of a bitch led me right into a trap. What kind of trap? Well, son, there had to be at least 100 Apaches surrounding me. Tohle je prdeli. 100? God be my witness. Oh, come on, who are you kidding? Hey, I believe you. Come on, tell us how it ended. Přesně. All right, but I'm not gonna drag this out. Where were we? You were surrounded by 100 Apache warriors. Well, I didn't take the time to count them exactly, but there were a lot of them. Do prdele, so like. So like, ty vole. Nechcete na mě hoši střílet radši? To se mi vůbec nelíbí. Já se jich normálně bojím, ty vole, to nevím, odkud přijde. A! Kurva. Hle, děsivý. Hotovo? Jo, teď už střílí. Doufám, že na mě nebudou vyběhat zároveň. Musím je přebít trošku. A jdeme do nich. Proč nikoho nevidím a oni na mě furt střílí? Ne, ještě tady. Ještě někdo. Ještě někdo. Co? Odkaď. Kde jsi? Hej ty, Magore, tady jsi. Prosím, ať už je konec. Hej, ustoupila přede mnou skála, hoši, kdo je víc, Ježíš nebo já? To bych chtěl taky umět. Hej, ale říkám, kdo je víc, Ježíš nebo já? On chodí jenom po vodě. Já umím otevírat skály. Sezam, otvor se. Ty vole, přesnost 74% jako v CSku, ty vole, tam mývám taky 75, ty vole, nebo 100 klidně. No, no jasně, tak jdeme načíst další misi, radši nebem kecat píčoviny. Thank you, darling. It's interesting how the truth can sometimes seem might malleable, depending upon your point of view. Like how those dime novels make you out to be something you're not. Jack, don't be starting trouble. No, he's right. They do tend to exaggerate. Did they exaggerate your part in taking down the Daltons? Well, I was there in the flesh, boy, so I saw what happened firsthand. Dalton Brothers. Tohle si pamatuju, to bude docela dlouhý. No nic, tak budeme mít ještě o to delší video. Those Daltons were lawmen once, before they all went bad. Robbing banks and trains clear across the territory. Until Coffeyville, of course. I was one of the citizens who took up arms that day. Fighting on the side of the right? I did my best, sir. We all did. It was early morning.
One of my friends was a local gunsmith, and he handed out firearms to anybody who'd take one. You see, the Daltons got it in their heads to rob two banks at the same time. Two banks on the same damn street. Story was, Bob Dalton's girl was always riding him about how he had no ambition. Oh, you're nobody next to Jesse James, she'd say. Finally, the bastard took his brothers to Coffeyville just to shut her up. Well, the locals recognized the Daltons right off. Before they could get away, half the town took up arms to defend their property. Their first mistake was pulling a job in their own damn hometown. The boys grew up in Coffeyville, so everybody knew them. The bank teller tricked them, telling them the time lock on the safe wouldn't open till 9:30. Well, that gave the locals enough time to prepare an ambush for those sons of bitches. Dobrý. A můžete mi někde říct, co teď mám dělat? Já chápu, tady je banka. Jo, aha. Prdele. Já jsem neměl vůbec nic nabito. Get inside the bank tam bylo nějaký divný slovo. North America. Fuck you, bitch. OK, tak tady nabereme nějaký, ty ven, máme moc náboj v pušce, to není moc dobrý. Počkej. Já mám jít sem. Easy business. The brothers paid dearly for their stupidity. But everybody knows. They had it coming. There's more to it than that. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently. No. First of all, it was high noon. A posse of U.S. deputy marshals were on the rooftop across the street. Takhle si to nepamatuju, kamaráde, ale. They're gonna make a move. The lawmen had been tracking the Daltons for months, and now they finally had them dead to rights. Among them was a bounty hunter feared by many a lawbreaker. The marshals tried to get the Daltons to surrender. They'll give up eventually. We just gotta wait the son of a bitches out. This bounty hunter knew that the brothers were far too proud to ever lay down their guns. To je makořinec. Že my jdeme z hora, proč jsme si nevzali... Proč jsme si nevzali padák? One of the marshals shouted, "Where are you going? Are you crazy?" Hey, where do you think you're going, dumbass? That rifle's mine. He saw a way to get around to the back of the bank. Přesně, přesně, takhle spad plot. Přede mnou padají i ploty, nejenom skály. A už jsem se ztratil, ty vole. Fortunately, a water tower was right there. Oh, water tower? Co tady, a kde je žebřík? Je tady, já ho neviděl předtím. Máme další držubu. Laughing at danger as he did. Máme další skill. Ještě musíme jednou po žebříku nahoru. A už na ně jdeme na cikánky. Brave men like him who risked their lives to tame this wild country. Tady. Tady na ty vnitřní. Na ty vnitřní přestřelky je rozhodně lepší mít mít pistole. Minimálně na ty takový ty slow-mo scénky. Jinak je lepší rozhodně pistole nebo brokovnice nebo cokoliv. Brokovnice by taky šla teďko použít, ale nope, nechci. Tak, další cílpik mrtvej. Nic vůbec nevidím, ale dobrý, jako v pohodě. Tak, máme nabito, pohodka.
nějaká, sebereme nějaký náboje. A to je jako všechno. Počkej, proč tu nejsou prachy? Já chci prachy. Jo, my musíme asi někam jinam ještě. No. Tak je po něm, vykopnem dveře. OK. Came away victorious, taking down those thieving Daltons. A poslední. Easy business. His name was Silas Greaves. Silas Greaves. When dust finally settled, he was the last man standing. To je moje druhé jméno, Silas Greaves. That just wasn't the way it happened. Ty vole, už to po třetí nebudu dobývat. No tak to mě polip. It was early evening, not high noon. Fakt po třetí budu ty vole krádat banku jako. Blew up a safe and we're all set to hightail it out of there. Those pathetic deputies surrounding the bank were dropping like flies. Přesně. Můj příběh, moje verze. Hele Bob. Travis County, Texas. I'd been tracking those jokers for months, waiting for them to do something reckless. And finally they did. Those stupid bastards decided to rob two banks at the same time in the same town where everybody knew them. But they still had friends in Coffeyville. Nah, lava. Debil. Ještě nějaký shielder je tady. Jsou trapný buzíci. Easy. Tooth and nail. They were coming at me from all directions. I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose them. Problem was, they knew the town better than I did. And to top it off, I found myself in the middle of another shootout entirely. Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons. And they were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons. Which wasn't any surprise, because those two families have been feuding forever. Já nikoho neviděl. And since the Joneses are related to the Browns, they shot at the Smiths. Pissing off the Heimhoffers, whose daughter recently married. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. There was a hell of a lot of pissed off people in Coffeyville that day. But that's just the way life is sometimes. Shit happens. Přesně. Hovno se děje pořád. Stejně chcípnete, miláščci, kde jste? Tady nikdo není. Break. Puf, puf. Das ist alles? Gut, sehr gut. Ne, počkej, to je divný tohle. Proč tady nikdo není? Hoši, tohle je divný. Já musím jít někam jinam. Já mám jít asi tady. Dalton boys knew I would never give up. Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer, but they always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least two of them to escape. The third brother stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work. No tak tohle se jim opravdu moc nepovedlo. Bylo to vidět tři dny dopředu. Hej, proč jdu tak pomalu teďka? Já musím jít tady, ne? Nebo ne? Kam mám jít? Hej, hošci. Tohle je divný. Ono to jde projít tady. Aha. Emmet. He was determined to protect his brothers. And I understood how he felt. Taking me on all by his own wasn't exactly a recipe for a long life. But Emmett Dalton survived the robbery in Coffeyville,
He's the only Dalton who did. They say he was shot 23 times. Ale ode mě. Well, who do you think put all those damn holes in him? No, přesně. To jsem byl já. A všechny do hlavy. A on to přežil. Asi těžko. But I have to admit, that boy had grit. Přesně. Přesnost 56, tak to už bylo trochu slabší, ale tak načteme si scénku pro další misi a tam se tentokrát už rozloučíme. Bounty Hunter is still my name. Jo, přesně tak. We'll get those suckers. It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with it. Někde u Missouri. In that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. Find the Daltons in the flooded town. Najdi. They seem as determined as me to find those outlaws. But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army. There was no way those boys were getting away this time. Už držíš hubu, kámo? Dobře, takže my jsme tady někde v Missouri. Sledovali jsme ty Daltony a máme je zabít v zaplaveném městě, takže tohle bude docela zajímavý. Ale já vám každopádně, kus se na tohle video podívali. Doufám, že se vám líbilo a mějte se hezky. Čus.